Hi everyone! Dneska se spolu podíváme na to, jak se vyrábějí věty v minulém čase prostém. Když se něco jmenuje nějaký čas prostý, tak tam nejsou nikde ingy. Takže bezingová videa budou tři videa. Kladné věty, záporné věty, otázky. Doporučuji dívat se v tomhle pořadí. Takže minulý čas prostý, kladné věty. Příklad: She liked chocolate. Měla ráda čokoládu. Vždycky na začátku videa bude recept, takže minulý čas prostý recept. Kladné věty, je to tak, ten, co to dělá, pak sloveso s ed na konci, nebo druhý sloupeček, vysvětlím pak, koho, co, komu, čemu, zbytek věty, tečka. Záporné věty, není to tak. Ten, kdo to dělá, did not, nebo zkrácené, to je častější, didn't. Did not píšu do oficiálních formulářů, do hrozně důležitých textů, kde se předvádím a tak. Didn't říkám ve všech normálních situacích. Většina lidí je líná, budou všechno zkracovat, co to jde. Didn't. Pak sloveso bez ničeho, koho, co, komu, čemu, zbytek věty, tečka. Otázky, například proč, je to tak? Tázací slovo, není nutné. Did, ten, kdo to dělá, sloveso bez ničeho, koho, co, komu, čemu, zbytek věty, otazník. Teď ale chceme kladné věty. Ten, kdo to dělá, sloveso s ed, nebo druhý sloupeček, koho, co, nebo komu, čemu, zbytek věty. Pravidelná slovesa. Rozlišujeme pravidelná, ta mají pravidlo. A nepravidelná, ta mají, dejme tomu, taková mini pravidla, nebo jejich víc, co vypadají podobně, ale není tam jedno pravidlo, které by vám ve všem pomohlo. Pravidelná slovesa. Pravidlo je, k základnímu tvaru slovesa přilepím nakonec ed. Příklad. Watched, cleaned, wanted, played. Ed se vyslovuje jako t, d, nebo id. Na to je samostatné video. Dávám to tady do karty. Pozor, když sloveso končilo na e, přidám jenom d. Nehromadím ečka, nejsou to skytlsky. Live, lived. Dance, danced. Jenom jedno e. Love, loved. Move, moved. Když to končí na tvrdé i po souhlásce, dáme tam měkké i ed. Study, studied. Party, parted. Copy, copied. Try, tried. Pozor, tohle není treat, to je tried. Zdvojení u krátkých to končí na jednu souhlásku po jedné samohlásce. Stop, stopped. Rob, robbed. Beg, begged. Hop, hopped. Připomínám, máme samostatné video na to, jak se říká ed na konci. Mrkněte se na ní a zopakujte si to. Spousta příkladů. We danced on the beach and we kissed on the beach. Tančili jsme na pláži a políbili jsme se na pláži. Danced, kissed. Dance už končilo na e, ale pořád to končí na ed, žádná dvě e. Kissed, prostě přidám ed. He lived 1,000 years ago. Live už končilo na e, stačí přidat d, jenom jedno ečko. Lived, žil před 1000 let. Harry Potter, druhý díl. What happened? The kid almost touched me. Co se stalo? To děcko se mě skoro dotklo. Příšerky SRO. Happen, happened. Přidám ed. Touch, touched. Přidám ed. You married Elastigirl? Vzal jsi elastičku, úžasnákovi. Mary se píše s tvrdým i na konci. Před ed změníme na měkké. Married s měkkým. Jdem dál. You wanted to come 14 years ago. Při 14 lety se chtěla jít se mnou. Wanted. K want přidám ed. Pod nebo pod říkáme ed jako id. Wanted. Jdem dál. I do not believe that Harry attacked anyone. Máme tam attacked. Nevěřím, že Harry na někoho zaútočil. Attack je základ. Přidám ed. Bude z toho minulost. Harry Potter, druhý díl. Cvičení. Převeďte věty z přítomnosti do minulosti. I want some coffee. Chocolate, sorry. He likes coffee, she lives in Brno, I cry all night, I party all night, they love music, he kisses his wife, she hugs her husband, it stops raining.
Zastavte video, napište minulý čas od těchto vět. Doufám, že máte hotovo. Podíváme se na správné odpovědi. I wanted some chocolate. He liked coffee. Pozor, like už končilo na E. Na konci bude jenom ED, ne dvě E. She lived in Brno. Zase lived, žádná další E. I cried all night s někým I, protože cry má tvrdé I po souhlásce. I partied all night, to samé, z tvrdého na měkké. They loved music, taky. Bylo tam Ečko, stačí ED. He kissed his wife, přidáme ED. She hugged her husband, přidáme další G a pak ED. It stopped raining, přidáme P a ED. Stopped, zdvojení. Hugged, zdvojení. Nepravidelná slovesa. Tvar pro minulý čas se nedá vymyslet podle pravidla. Musí se umět. Minulý čas je ve druhém sloupečku seznamu nepravidelných sloves. To je ten strašný seznam. Taky se mu říká irregular verbs list. Tento seznam najdete většinou v učebnici, buď úplně na začátku, nebo úplně na konci. Nebo si ho vygooglíte, napíšete třeba nepravidelná slovesa angličtina začátečník. Něco takového. Pokud ten seznam bude šíleně dlouhý, tak je to na nějakou vyšší úroveň. Ten seznam, co se učíte na začátečnické úrovni, je kratší. Vybrali tam ta nejdůležitější slovesa, ta častá. Ta méně častá se probírají potom, až už všechno z tady toho umíte a přidáváte nová. Ale bohatě vám na maturitu stačí to, co máte teď. Irregular verbs list, jak se ho máte vůbec naučit? Odříkávejte jako básničku, pořád si ho čtěte nahlas, pořád dokola, nebo si ho opište ruku, aspoň budete vědět, jak to vypadá vaším písmem. Učte se ho po kouskách, ne všech 90 nebo kolik ze seznamu v jeden den. To nedáte 90 slov po třech tvarech plus čeština jeden den. Nejde. Každý den 5-7 nových sloves a zopakovat všechna stará. Když neopakuju, nepamatuju si. Člověk většinu informací okamžitě zapomíná, musíte si to furt opakovat. Zakryjte si druhý a třetí sloupeček, čtěte nahlas první z paměti, k tomu říkejte druhý a třetí. Taky si představujte, jak se to píše a říkejte, jak se to vyslovuje. Někdy je to jiné. Zakryjte si všechno kromě češtiny, říkejte z paměti všechny tři tvary. To je, abyste i věděli, co děláte s tou češtinou. Je fajn vědět básničku, ale když nevíte, o čem to mluví, co ta slovesa znamenají, tak k čemu? Nechte se na seznam prozkoušet od partnera, partnerky, kamaráda, kamarádky, od svých dětí, od svých rodičů, prarodičů. Odchytněte někoho, kdo umí aspoň trošku anglicky. Nechte se prozkoušet na přeskáčku. A pokud ten člověk neumí anglicky, ale chce vám pomoct, tak ať čte jenom ten sloupeček s češtinou na přeskáčku a pravděpodobně pozná plus minus, jestli říkáte správné sloveso anebo úplnou blbost. Neopraví vám výslovnost nebo pravopis, ale aspoň vám to promíchá. A když vám to vytrhne z ruky, ten papír, tak to znamená, že nemůžete podvádět, po očku se mrknout, jak to vypadá a pak mít pocit, že to vlastně umíte. Je velký rozdíl, jestli poznávám, že už jsem to viděla, anebo jestli to vážně umím říkat a psát. Pozor na to. To, že máte pocit, jo, tomu rozumím, nebo jo, tomu to umím, to neznamená, že to umíte. Až vám vypadne z pusy nebo z hlavy věta v minulém čase s nepravidelným slovesem ve správném tvaru, pak to už umíte. Jste schopni popsat všechno, co jste dělali o víkendu, tak to umíte. Pokud jenom umíte z paměti ten seznam, nebo pokud máte pocit, když se tak díváte rychle na seznam, že to vlastně umíte, tak to ještě neumíte. Podle seznamu můžete psát věty v minulém čase, druhý sloupeček. Třeba popište, co jste dělali o víkendu, co jste dělali na minulé dovolené, co jste dělali při nějaké zajímavé příležitosti, na svatbě, na party, vyberte si něco zajímavého. Dívejte se do druhého sloupečku, pište co nejvíc věd. Když to nebudu používat, tak to nebudu umět. Nalepte si jednu kopii seznamu na zeď, na dveře od záchodu, čtěte si to. Na zeď od záchodu nebo na dveře na záchodě je dobré, taky se hodí na ledničku, jakákoliv další místa, kde dlouho trčíte. Když si to stáhnete do mobilu a budete se na to dívat, číst si to opakovat, když jste ve vlaku, v tramvaji, kdekoliv, tak to taky může pomoct. Ne při řízení, to ne. Ten seznam vypadá třeba takhle.
Připomínám, nepravidelná slovesa minulý čas mají ve druhém sloupečku, jako was, were, beat, became, began, bent, bit, blew a tak. Můžete si to tady přečíst, ale ten seznam určitě máte v učebnici nebo v nějakých materiálech, nebo si o to řekněte učitelům, učitelkám, vygooglete si to. Tady máme druhou půlku, zase druhý sloupeček je minulý čas prostý. Od beat to má dva různé tvary. I was, you were, he, she was, we were, you were, they were. Já jsem byl, byla, this byl, this byla, on, ona, ono, byl, byla, bylo. Pozor, a u všech ostatních to nemá víc různých možností, všichni mají ten samý tvar a ten tvar je ten druhý sloupeček z seznamu nepravidelných sloves. Jenom u být musíte vědět, jestli je to was, to je pro I, he, she nebo it, nebo were, to je pro ostatní you, we a they. Příklady. I was wrong about him, it wasn't true love. Zajímá nás tady I was wrong about him, což je spletla jsem se ohledně toho, co je zač. I was wrong, spletla jsem se, je to s Frozen. Jdeme dál. Elsa and I were really close when we were little. Vidíte tady dvakrát. W. Elsa a já jsme si byli velmi blízké, když jsme byli malé. W. W. That crazy old man in church was right. Zase was, yeah. Byl. Be right je mít pravdu. Ten šílený starý muž v kostele měl pravdu, si myslím, ve filmu. When he stole from the Mother Island, darkness fell. Máme tady dvě nepravidelná. Stole, ukradl, nebo ukradla. Když okradl mateřský ostrov, padla temnota a fell. Padla, spadla. Vážná Vajána. Everyone thought the agency was a joke, except the aliens. Máme tady thought. Všichni si mysleli, mysleli si a thought od think, druhý sloupeček, že ta agentura je vtip, kromě mimozemštěnů, muži v černém první díl. Jak vidíte, když se nenaučíte různé ty tvary, tak vám možná z textu nedojde, že thought je vlastně tvar od think, takže pak budete mít pocit, že tomu nerozumíte a je to těžké nové slovo. Ale není, think už umíte, akorát to vypadá jinak. Proto se to učíme. Jdem dál. You brought that tall man some flowers. Donesli jste tomu, nebo donesl si, nevíme, tomu vysokému muži nějaké květiny, muži v černém. Brought je minulost od bring. Jdem dál. I think we found the train. Found je minulost od find. Najít. Myslím, že jsme ten vlak našli. Harry Potter a tajemná komnata. Oh my god, you ate the princess. Bože můj, ty jsi snědl princeznu. Shrek. Ate, minulost od eat. Taky můžete říkat et, to je taky v pohodě. You took away my victory? No. Připravil jsi mě o vítězství? Took je minulý čas od take. Take away, took away. Legenda o Mulan. A? Nobody saw me. You could barely see it on the tape. Máme tady saw, viděl. A could, mohl, měl možnost a tak. Nikdo mě neviděl, skoro to na tom záznamu nebylo vidět. Úžasné jako by. So, minulost od see, could, minulost od can. Přeložte do angličtiny. Všechno je to z věd, která jste teď viděli. Spletla jsem se. Byli jsme si blízké, když jsme byli malé. Ukradu to. Donesli jste mu nějaké květiny. Myslím, že jsme ten vlak našli. Ty jsi snědl princeznu. Nikdo mě neviděl. Zastavte, napište, odříkejte, pak jeďte dál. Vítejte zpět. Spletla jsem se, I was wrong. Byli jsme si blízké, když jsme byli malé. We were close when we were little. Was a were. Není dobře slyšet v poslechu. Nebudou říkat I was, nebo we were, nebo were. Budou říkat I was, we were happy. We were little, we were close. To je úplně malinké. Zvykněte si, že to neuslyšíte dobře. Ukradl to, he stole it. Donesli jste mu nějaké květiny. You brought him some flowers. Připomínám, brought. O UGH to na konci se čte jako OOT. Myslím, že jsme ten vlak našli. I think we found the train. Ty jsi snědl princeznu. You ate the princess. A nikdo mě neviděl. Nobody saw me. Ještě si to zopakujeme.
co přidáváme nakonec pravidelných sloves v minulém čase prostém? Přidáváme to i nakonec nepravidelných sloves? Jak vymyslím, jak vypadá minulý čas od nepravidelných sloves? To je trošku chyták. Který sloupeček seznamu nepravidelných sloves je minulý čas? A dává se do kladné věty did? Odpovězte si. Podíváme se na odpovědi. Nakonec pravidelných sloves v minulém čase prostém přilepujeme ed. Čte se jako t, d nebo id, vys jiné video. Přidáváme to i nakonec nepravidelných sloves? Ne. Proto jsou nepravidelná, že to pravidlo tam nefunguje. Jak vymyslím, jak vypadá minulý čas od nepravidelných sloves? Nevymyslím to, musím si to pamatovat. Který sloupeček seznamu nepravidelných sloves je minulý čas? Druhý sloupeček. Dává se do kladné věty did? Ne. Takže to by byly kladné věty v minulém čase prostém. Děkuji vám za pozornost. Budou další videa na záporné věty a otázky. Podívejte se na video na výslovnost od t nebo ed, id na konci, všechno ed. A pokud vám videa přijdou užitečná, dávejte lajky, komentáře, dejte si na YouTube odebírat, dávejte mi tipy, na co potřebujete video. Thank you very much. See you next time.